Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na oblast, která mě teďka extrémně zajímá a řekněme naplňuje, a to je Web 3.0, nová generace internetu, blockchain, DeFi, NFT a Metaverse. Já než se pustím přesně do toho, co je DeFi, protože za mě DeFi je teďka takový to téma, o kterým se hodně mluví, decentralizovaný finance. Než to vysvětlím a řeknu vám, proč si myslím, že to je zajímavý, tak já vám dám trošku jako větší pohled, protože já si myslím, že vždycky je potřeba vidět věci v nějaké jako větší perspektivě, jo? A začnu pojmama Web 1, Web 2, Web 3. Web 1.0 je něco, co pamatujete možná někteří z vás z 90. let nebo z přelomu roku 2000. A to byla první generace internetu, kdy vlastně byly statické stránky. To byl prostě první generace internetu. Když se tenkrát chtěl něco programovat, když jsem já třeba tenkrát dělal webové stránky, tak byly ultrastatický, nebylo tam žádný sdíle, žádný sociální sítě, nic takového. Kolem roku 2004-2005 se ta vlna jako začala přelamovat do Webu 2.0. Já si pamatuju, že jsem v roce 2008 byl v New Yorku na konferenci Web 2.0, kde tenkrát vystupoval Gary Vaynerchuk, což byl vlastně jeho první tak jako velký vystoupení, možná ho dneska ještě dohledáte, dneska už je to superstar, ale tenkrát to byl člověk, který dělal prostě podcast, byl tam Kevin Rose a spousta těch lidí tady z toho podhoubí, kteří jsou dneska úplně jako někde jinde, tak tam tenkrát mluvili o Web 2.0 a ještě to bylo, byl takový ten buzz, takový ten buzzword, ale ještě to lidi jako nechápali a Web 2.0 byla vlastně o obsahu, který tvoří lidi. Jo, to byl ten zlom, kdy najednou každý mohl začít tvořit obsah. Byly sociální sítě, začal se objevat YouTube, silnější nárůst podcastů. A vlastně teď už to nebylo o tom, že někdo udělal statickou stránku, ale kdokoliv mohl vytvářet obsah. A vlastně výstup ve 2.0, těch 15 let poté, vidíme dneska. Jo? Máte TikTok, Instagram, tohle video je vlastně vychází z konceptu Web 2.0. Jo? A teď se hodně mluví o konceptu Web 3.0. A Web 3.0 já vnímám to, co přines blockchain, to, co přines Bitcoin, respektive to, co Bitcoin jako prorazil a ukázal světu a co ty další jiný blockchainy vlastně ukazují jako novou generaci internetu, kdy blockchainy a pravděpodobně Ethereum a takzvaný chytrý kontrakty budou definovat, jak vypadá další budoucnost. Kdybych to ještě trošičku posunul ten úhel nastavil jinak, tak pro mě to vlastně jako Metaverse. A Metaverse je pojem, který mimo jiné byl vidět, nebo jste mohli číst knižce Neuromancer z 80. let, pokud jste ji nečetli, tak si ji přečetli, to je takový základ jako cyberpunku. A bylo to něco, co jsem četl v dětství a úplně mě to fascinovalo, protože tam vlastně popisovali internet, virtuální realitu v době, kdy nic takového nebylo. A Metaverse je vlastně myšlenka propojování různých světů přes různé platformy, ať už je to VR, rozšířená realita, za mě vlastně i finance, což je to, co definuje DeFi. A takový jako příklad Metaverse může být třeba Roblox, teoreticky Fortnite a Minecraft, a ne v té fázi, kdy hrajete, ale vlastně v té fázi, kdy se tam povídáte, vlastně virtuální světy, AltVR chat a tak dále, Somnium Space. A vlastně dneska vám vzniká spoustu jako virtuálních komunit, kde buď to chodíte s tím panáčkem a vidíte ho ze 3D, ale ten prostě zmiňovaný Roblox nebo vlastně i v Minecraftu můžete něco takového mít. Spíš se to začíná z mýho pohledu projít do nějaké jako virtuální reality, kde kombinujete všechny ty věci dohromady. To znamená, máte virtuální svět, můžete komunikovat s kamarádama, můžete tam mít nějakou výstavu NFTček, můžete tam mít biznisovou schůzku. A to je za mě jakoby ten ta třetí generace. Ta třetí generace, do které si myslím, blockchain bude hodně mluvit a DeFi bude ta finanční platforma, která tam bude fungovat. Jo? Dneska funguje tak, že máte offline svět, kde máte fiat měnu, prostě dolary, koruny a tak dále. Bitcoin tyhle dvě věci propojil. Bitcoin nám ukázal, jak může vypadat online nová měna, která může nahradit zlato teoreticky nebo definovat nějakou hodnotu, ale je to online nová měna, na kterou se díváme z offlineu. Aspoň tak já to vnímám. Jo? Prostě do ní pošlete peníze, držíte, pak si možná vystoupíte z té měny a ty peníze si užijete, to, co jste vydělali. A to je i důvod, proč já vlastně Bitcoin vnímám trošku jako konzervativně už, přestože většina lidí vám řekne, že Bitcoin není konzervativní, že to je prostě ultravolatilní měna a je to riziková měna. Bez pochyby je, nebo rizikový asset. Ale za mě to vlastně jako, když pan Ford stvořil první auto, prostě prorazil tím něco, ale pak začal vznikat spoustu jiných aut, který vylepšovali to, co jako Ford původně postavil. Jo. A to je pro mě Bitcoin. Bitcoin ukázal cestu a teď vznikají nový, možná zajímavější projekty, pokud se na ně podíváme z pohledu člověka, který žije v tom Metaverse a dívá se zpátky, a ne člověka, který žije v offlineu. A tím se vlastně pomalu dostávám k tomu, co DeFi podle mě je a jak bude fungovat. A zatímco zmiňovaný Bitcoin je ten uchovatel té hodnoty, Ethereum, který mě vlastně v posledních měsících začal extrémně bavit, a přijde mi zajímavého sledovat, tak vlastně já ho nevnímám jako kryptoměnu, ale jako programovatelnou síť. Představte si, že prostě máte jako vrstvu, kterou můžete kompletně programovat. Proto se tam mluví o chytrých kontraktech nebo smart contracts nebo chytrých smlouvách, kde jste v podstatě schopni nadefinovat určité podmínky, které se dějí automaticky. Vlastně je to ovládaný softwarem. Je to jako, když v offline světě máte banku a tam máte lidi, kteří tam pracují,
v tom online světě, v tom metaverse, teoreticky, že to použiju tady ten výraz, máte jenom software, máte vydefinovaný software, který přesně dělá to, co mu řeknete, a nemá tam člověka, který by ho zapínal a vypínal, prostě je to naprogramovaný a jde to automaticky. Jo. To je pro mě jako DeFi. A ty konkrétní příklady, vlastně NFTčka, o kterých jsem tady už mluvil, tak NFT je jeden z příkladů DeFi, decentralizovaných financí. Jo. To, že vy máte zápis do blockchainu, že vlastníte daný obrázek, pokud teďka odmyslíme stranu copyright a fakt jako necháme to čistě v tom online světu, tak to je vlastně chytrý kontrakt. To je prostě nějaká definice, která říká, já třeba můžu udělat to, že svůj obrázek NFTčko nabídnu za 50 Ether a uzavřu chytrý kontrakt. Podepíšu ho a když někdo nakoupí, tak mě přichází automaticky peníze. Už to nikdy nemůžu potvrdit, už to můžu eventuálně zrušit před tím prodejem, ale jakmile někdo klepne, že potvrzuje tu transakci, tak vám smůlu, už s tím nic neudělám. Jiný příklad, který dneska vlastně vidět úplně nejvíc v tom vlastně nad Ethereum nebo na těch decentralizovaných financích, aspoň tak, jak já to vnímám, je vlastně půjčování peněz, a to na obě strany. To znamená, já můžu vzít svoje peníze a někomu je půjčit, anebo si půjčit peníze za úplně jiný úroky, teda než v offlineu. Upřímně, kdybych si chtěl půjčit peníze, tak si radši půjčím v offlineu na hypotéku, protože zaplatíte 1-2% a jste v pohodě, zatímco v tom Ether, v té Etherové síti, nebo v tom DeFi se bavíme o spíš jako procentech celých, 10% anebo více. Jo. Ale zase je tam ta zajímavá myšlenka, že vy můžete mít nějaký asset, řekněme, že máte 100 Ether, který vám leží na účtě, to není účet, ale máte někde v blockchainu, máte k ním přístup, a teď je nechcete utratit, ale můžete někomu půjčit a můžete uzavřít tu chytrou smlouvu, kdy vlastně říkáte, já ti ty peníze půjčím za takový a takovýhle procenta a ten člověk vám prostě měsíčně posílá nebo týdně nebo denně vám prostě posílá zpětně tu výplatu. A obráceně, řekněme, že já věřím, že tady ten trh teďka pořád bude bullish, to znamená, že půjde nahoru, takže já si můžu vzít svůj bitcoin nebo tokenizovaný bitcoin, půjčit ho burze a říct, hejte, se vám tady zastavím jeden bitcoin a chci si na to půjčit půlku bitcoinu za 15%. A vy mi půjčíte půlku bitcoinu, já ty peníze, ty moje statky zůstávají, já nemusím danit, což je velká výhoda, a můžu teďka pracovat s tím, co mám půjčený, a sázet na to, že vydělám na tom víc než je těch 10-15%, který mě oni půjčujou. A to je to, co se tam teď jako děje, a já si myslím, že ta budoucnost hlediska metaverse, že tam nebudou fungovat dolary, ale že tam vlastně budou fungovat jenom ty tokenizované prvky, ty tokenizované obrázky, což jsou NFTčka. Může tam být tokenizované akcie, což už se teďka děje, dokonce i na Binance si normálně můžete koupit tokenizované akcie Coinbase nebo Tesly. Což jsou v podstatě akcie, které jsou párované jakoby ke skutečným akcím. Máte tokenizovaný dolar. Takže když máte Ethereum a sázíte na to, že ten trh půjde dolů, tak se ho převedete na tokenizovaný dolar a držíte hodnotu, protože tokenizovaný dolar a dolar mají prostě stejnou hodnotu. A to je pro mě tak fascinující a zajímavý svět, který teďka se dá jak objevovat, který si myslím za pár let bude určitou normou v té online podobě, že jsem o tom chtěl točit tady to video a vlastně k tomu zmínit ještě pár jako detailů, které jsou důležité zmínit a které jsou i kritizovaný, třeba získá Ethereum. Co je zajímavý? Nebo zajímavý, co trošku brání vstupu většině lidí do toho, do téhle hry aktuálně, jsou extrémně vysoké poplatky. Abyste uzavřeli ten chytrý kontrakt, tak se v principu velmi často bavíme o nějakých jako desítkách dolarů, někdy i stovkách dolarů. Takže vůbec jenom, abyste uzavřeli tu smlouvu a mohli něco dělat, někde ty vlastní peníze zastavit, protože je ještě jedna věc, kterou jsem nezmínil, třeba takzvaný farming, kdy máte nový projekty, který vznikají, který já bych přirovnal k startupům, a když říkáte, tady ten startup bude jednou vydělávat spoustu peněz, tak já mu teďka alokuju svoje peníze a dáte tam řekněme 10-20 tisíc dolarů. Vy tam dáte, takzvaně zastejkujete, a oni za to, že jste jim dají ty peníze, tak vám dávají své vlastní tokeny. Představte si to, jako kdyby vám dávali vlastní bitcoin, kdyby to byl bitcoin, ale oni mají vlastní jakoby měnu nebo vlastní token. Jo. Za to, že jste jim tam dali ty peníze. A vlastně to je další způsob, jak v rámci jako DeFi můžete vydělávat. A znovu, pokud je to pro mě startup, je to o tom, že vezmete 10 různých projektů, do 10 pošlete peníze a očekáváte, že 9 chcípne, což se pravděpodobně stane, a jeden bude ten jednorožec, který prostě vyroste 600násobně podobně, jako to udělal třeba Coinbase, když se podíváte, když je teďka na burzu. Jo. A to je jakoby ta myšlenka, jak já teďka DeFi vnímám, takový ten rok 2000 z hlediska startupu. Jo. A proč o tom mluvím je, že vlastně nevýhodou je, že ty poplatky jsou tak vysoký, že se vám nevyplatí do toho jít s 10 000 korun, protože tam schoříte na těch poplacích, budete jako, to jako nedává smysl. Jo. Obecně jsem četl nějakou poučku, že vlastně ta investice by se měla pohybovat někde kolem 10 000 dolarů, aby to vůbec dávalo smysl, protože ty poplatky jsou vlastně relativně vysoký, což se pravděpodobně s příchodem jako vylepšení verze Ethereum změní, ale v tuhle chvíli to jsou určitě jako vysoký poplatky a je to spíš o takovémto uvažování na měsíce než na týden. Jo. Ale je to taková ta věc, kde můžete vidět jako desítky, možná i stovky procent, anebo samozřejmě jako můžete to totálně schořet, protože ta věc jako teďka teprve roste. Ale to je to, co pro mě je na tom jako extrémně zajímavý, že hledáte ty zajímavé projekty
a vlastně si na ně sázíte podobně, jako kdybyste byli prostě na nějakém tržišti, kde přece uvidíte 10 startupů a vybíráte si ten, který vyhraje. Takhle je pro mě dneska vlastně definovaná ta oblast DeFi, takový divoký západ, kde software ovládá ten svět. Jo. A tam samozřejmě jako máte teoreticky spoustu otázek, ale co když někomu půjčím ty peníze, on mě nevrátí a tak dále. Jo. A tam je to vlastně strašně jednoduchý. Vy když si chcete půjčit, tak vždycky musíte něco zastavit. Vy si nemůžete půjčit bez záruky. To znamená, když já si budu chtít půjčit půlku Bitcoinu, tak třeba musím jakoby alokovat celý Bitcoin, nebo tokenizovaný Bitcoin, nebo mluvme v Etheru, kdybych si chtěl půjčit 100 Ether, tak já potřebuji alokovat 200 Ether. To znamená, já musím mít svých 200 Ether, který dám té službě, která mi půjčí ty peníze, aby mi dala tu stovku. A ty tam jsou v zástavě. Když já nesplatím, tak samozřejmě ta burza mi sebere těch mých 200 Ether, čili já mám silnou motivaci pro to, abych těch 100 Ether s tím 8-10% nebo 20% úrokem vrátil. Jo, když to neudělám, tak mám smůlu. Další věc je tam důležitá, vy tam samozřejmě sázíte i na to, jak poroste cena. Kdyby došlo k tomu, že třeba Ether extrémně spadne a hodnota toho Ethera by šla vlastně pod těch 50% nebo blížilo by se to k těm 50%, tak vy tam máte třeba 1-2 dny na to, abyste dorovnali ten svůj kolaterál, tu svoji zástavu, protože to neuděláte a to, co zastavujete, je menší než to, co jste půjčili, tak zase je to chytrý kontrakt, je to něco, kde ten software řekne sorry, tady nesplníš podmínky, zase zabavujeme ti tvůj majetek, jo, což je v tu chvíli to daný Ethereum. Čili vlastně všechny ty věci jsou vždycky pojištění pro tu službu, která tady ty peníze půjčuje. Není to o tom, že jako přijete a dáte tam občanku, tohle to samozřejmě nefunguje. Vždycky tam musíte mít nějaký kolaterál, vždycky tam musíte mít nějakou zástavu, o kterou vlastně jakoby hrajete, jo. Pro mě to samé, jako když v offline světě máte pozemek. Když máte pozemek, můžete si na něj vzít hypotéku a z toho operovat a tu hypotéku. A když vezmeme americkou hypotéku, vezmeme tam, můžete ji investovat do úplně něčeho jiného. A samozřejmě, když nesplatíte, váš pozemek jde v ní več, neexistuje. Jo. A pro mě to zajímavé v té oblasti, že máte spoustu lidí, kteří v kryptu jsou, nakupovali Ether za 100 koruny, zatímco teďka stojí v přepočtu jako 50 000 korun, to samé získá Bitcoinu a mají vlastně ohromný majetek, se kterým nemůžou nic dělat, můžou ho hodlovat prostě a držet do nekonečna. A nebo s ním chtějí obchodovat, chtějí ho využívat něčemu dalšímu, vlastně ho použijí trošku jako páku. Zastaví ho, ty peníze vezmou a zase do něčeho nového je investují. To je to, co já teď jakoby na tom DeFi sleduji jako zajímavý. A samozřejmě to, co tam vidíte i z hlediska toho bullish marketu, kdy prostě všechno je nahoru a všichni jsou extrémně pozitivní. Což je jedna z věcí, kterou když už jsou všichni úplně moc pozitivní, tak v hlavě mám takovou jako, trošku jako otázku, jestli to už vlastně není přepozitivní. Jestli to neznamená jako z toho vystoupit a třeba ty asety, ty kryptoměny vlastně skonvertovat třeba právě do toho tokenizovaného dolaru, čekat, až to spadne a pak dokupovat. Ale to je vlastně něco, co já neumím, nedělám a radši vlastně postupně přikupuju a beru to jako dlouhodobější investici, než takový ten krátkoobrátkový biznis. Mimochodem, zapomněl jsem říct, tady to video není investiční poradenství, jo? Nemám žádnou zodpovědnost za to, co vy s vašimi penězmi uděláte. Vždycky si udělejte vlastní výzkum, než do něčeho své peníze pošlete. Tady to je extrémně volatilní trh a extrémně rizikovej. Jo? Pokud jako akcie někdo vnímá jako riskantní, tak radši tohle video úplně vypněte, protože tady se bavíme o úplně jiný úrovni investice a rizika. Můžete tady extrémně hodně vydělat, ale můžete jako hodně schořet. A znovu opaku, připomíná mi to startupovou scénu na začátku, kdy z 10 projektů jeden přežije a ostatní prostě umřou. A tak je dobrý nad tím přemýšlet. Čili tady to je můj pohled na Web 3.0, respektive DeFi. A já to vidím znovu opaku jako takovou tu mezifázi, kdy se lidstvo posouvá z offlineu do víc a víc onlineu, kdy fakt jako v onlineu budeme mít své avatary, bude část kůze probíhat offline, protože budeme chtít lidi vidět virtuálně a místo, aby jsme používali Zoomy, Teamsy, Webexy, kde máme zapnutou kameru, tak možná prostě budeme chodit po světě a naše avatary se budou s jinýma lidma povídat. Pravděpodobně to bude kombinovaný s rozšířenou realitou, s virtuální realitou. A tam si myslím, že blockchainy, které jsou přímo na tuhle oblast postaveny, což může být Ethereum a můžou to být i jiný, budou dávat velký smysl. Jo, proto Bitcoin vnímám jako víc vlastně jako by offline nový blockchain. A Ethereum naopak víc jako tu programovatelnou síť, kterou možná, pokud se takovýhle tady ty metaverses jako stanou skutečností, respektive nejsou skutečností, ale jestli chytnou tu trakci, že se stanou jakoby běžnou součástí našeho života. A když se podíváte na naše děti a na mladší generaci, kolik času tráví online komunikací, tak mi to přijde velmi reálný, tak to je i ten důvod, proč já do toho vlastně investuju, proč to vnímám jako velkou příležitost a vlastně jako zajímavější oblast, než mi dneska poskytuje ten offline svět. Samozřejmě z hlediska akcí, Tesla a tak dále je pořád jako zajímavý, najdete tady zajímavé věci, které můžete dlouhodobě držet, ale tady to je větší divočina, což i z toho mělo vyznít, jo, že to je extrémně riskantní.
Těším se na vaši zpětnou vazbu, co si o DeFi myslíte, jak to vnímáte vy. A jestli jako věříte tady ty metaverse v budoucnosti, anebo jestli to vnímáte za totální nesmysl. Těším se na zpětnou vazbu. Odebírejte, lajkujte, pokud se vám tohle video líbilo a mějte se fajn. Ahoj.